dneska vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem šel a našel jsem, kde dřív byli vojáci. Já vám to teďka ukážu. Tady to takhle bylo. Tady úplně krásné. Úplně krásné. Tady to je fakticky perfektní. Já to tady jednou obejdu, pak vám ukážu možná víc, ale jenom možná. Že bychom to potom se podívali jinak z jiného třeba úhlu. Ale jako je to fakticky cool. Potom vede takhle až tam někam. To už tam nebudu ukazovat, ale takhle můžeme jít takhle. Tady jsou potom bacha, tady jsou potom díry, bacha. To byl vchod zadělaný minulej. To se takhle šlo a tamhle jsou díry. Byly. Tam je malá, ale už je zakopaná, aby tam lidi nechodili dovnitř. Tady je další špína. Tady potom takhle se válčilo. Tady takhle. Tady odtud se střílely kanóny. Odtud tam byly kanóny, tam vevnitř. Já bych vám to ukázal, tak čekejte chvilku. Chvilku mi počká vevnitř. To je náš stín. To je stěna, tamhle je A náš stín. a náš Tam je stín. cesta prostě. Tam je potom prostě Cesta, kudy chodili. doleva, kudy chodili a je to takhle obrovský. No, to stačí, prosím tě, jdeme. Tamhle, nevím proč je díra to. Kde? Prostě tamhle nahoře. To je větrání. To je větrání právě. Fakticky cool. Podívejte se, tamhle je milion větrání. Úplně krásné. Tamhle to spadlo, ještě jednou vám ukážu díru.